Když jsem před pár měsíci chystal konferenci o ekonomické krizi, tak se někteří mračili a říkali, že to je nesmysl, že žádná krize nepřijde. Já už dneska vím, že jsem se spletl, že nás nečeká žádná ekonomická krize. Pravděpodobně nás čeká ekonomická katastrofa. Právě teď jste to jenom vy, kdo rozhodne o vaší firmě nebo o vaší kariéře. Vy musíte začít jednat a musíte začít vyjednávat o tom, co bude s vámi a s vaší firmou za 3 měsíce, za 6 měsíců nebo za 12 měsíců. Dámy a pánové, z největší pravděpodobností je před vámi nejtěžší vyjednávání vašeho života. Jednejte, veďte a vyjednávejte. Právě teď.